Dámy a pánové, opět vás vítám u dalšího mého videa, které jsem si pro vás připravil. Tentokrát se to bude týkat toho tématu, že lidi příliš často věří o tomu, co se říká v televizi nebo v rádiu a tohle. Což si myslím, že je zásadní chyba, jo, protože dneska nemůžete věřit nikomu a spoléhat se na nikoho. Nejlepší, jak se říká, nejlepší je spoléhat se sám na sebe, jo, nebo sama na sebe, podle toho. Samozřejmě, jestli jste žena nebo muž, jo. Takže tohle a samozřejmě, aby zase někteří chytráci neřekli, že si hrajou na chytrýho, tak samozřejmě neříkám vůbec, abyste neposlouchali, co říkají v rádiu, jo, samozřejmě ničemu můžete věřit, ničemu ne, neříkám úplně všemu, abyste nevěřili, jo, to zase ne, jo, ale aby jsme si rozuměli, ale abych se dostal k tématu, takový příklad, abych uvedl, jo, tenkrát, jo, to už je taky díl, jo, asi, já nevím přesně, asi 6 nebo 7 let už to bude, jo, ale nevím přesně, prostě možná si na tu aféru pamatujete, jo. Tenkrát v rádiu, jo, říkali, nebo v televizi, v rádiu, nejenom v rádiu, v televizi, ve zprávách, v rádiu, jo. Tenkrát říkali, že celkově lidi a hlavně děti, že by neměli pít příliš přeslazený limonády, jo, takový ty sladký, jo, takový ty žlutý limonády, ty, co jsou moc sladký, určitě to znáte, víte, o čem mluvím. Takže by to neměli pít, jo, nebo ty koly, jo, co jsou kola s cukrem, jo, takže by to neměli vůbec pít, jo, že to škodí zdraví, tohle. Samozřejmě řada lidí to slyšela a hned se podle toho řídí, jo. Celá léta, jo, i za komunistů, jo, tohle za minulého režimu, se pily tyhle sladké limonády a nikomu se nic nestalo, nikdo na to neumřel, jo, tohle. A najednou, jo, si budou vymýšlet, jo, protože je baví buzerovat lidi, když to řeknu takhle hloupě, jo, se omlouvám, takže najednou si vzpomenou, jo, že budou lidem poroučet, co smějí pít, co nesmějí pít, co smějí, co nesmějí a tak dále. Ale nejvíc je zarážející, že řada lidí tomu věří, jo. Když v televizi třeba řeknou, že lidi by neměli příliš pít, jo, ty sladké limonády, jo, tohle, tak řada lidí to nekupuje, jo, tohle. Já jsem toho názoru, že každý si má dát to, na co má chuť, jo, bez ohledu na to, jestli tamhle v televizi říkají, že to škodí zdraví. No co, prostě já to mám chuť, jo, tak si to dám, jo. Samozřejmě chci podotknout, že zdraví je nejdůležitější, jo, takže člověk by se měl starat o své zdraví, jo, neříkám jako vůbec ne, jo, to nechci, aby to znělo nějak blbě, jo, samozřejmě zdraví máme jenom jedno a je potřeba sám o sebe pečovat, jo, starat se o sebe, jo, jíst zdraví potraviny, to samé i nápoje, pít zdraví potraviny, jo, nebo potraviny, pít zdraví nápoje, takhle, jo, teď jsem se do toho zamotal, se omlouvám. Takže člověk by se měl starat o své zdraví, neříkám vykašlat se na to, co raději nebo říkají a dávat si smažený jídla nebo pít sladký limonády, to samozřejmě nechci říct takhle, nechci, aby to vyznělo hloupě, určitě mi rozumíte, ale co tím chci říct, jo, určitě mě chápete, ale jenom jako dám příklad, jo, kdyby nějaký člověk denně vypil třeba 10 nebo 20 litrů, jo, ty sladký limonády, jo, tohle, což samozřejmě nikdo nevypije, to já přeháním, jo, to dávám takovej hloupej příklad, jo. Ale kdyby, dejme tomu, někdo vypil denně 10 litrů takovýhle limonády, tak to samozřejmě škodí zdraví, jo, to je samozřejmě škodlivý pro organismus a tohle, ale když denně vypije, dejme tomu třeba litr, jo,
ty limonády, jo, nebo půl litry, jen tak se napět tohle, tak to samozřejmě není škodlivý, jo, na zdraví, takže, abyste mě chápali, takže já jsem toho názoru prostě, bez ohledu na to, jestli nějaký odborníci raději, že by to lidi pít neměli, nebo v televizi, v rádii, tohle, tak jsem toho názoru, že člověk by si měl dát to, na co má chuť, jo. Mám chuť na limonádu, no tak si dám limonádu, no. Kvůli tomu, že tamhle v televizi raději, jo, že lidi by to pít neměli, tak kvůli tomu nebudu pít čistou vodu, ne. Tak tohle, no, tak prostě mám na to chuť, tak si dám limonádu, no. To samý, tak je raději, že lidi by neměli jít příliš tučný a masný jídla, jo, třeba řízky nebo nějaký maso, jo, co je příliš masný, jo, že to taky není dobrý na organismus, jo, že to je škodlivý organismu takže to taky raději, jo, takže samozřejmě znova dám takový hloupý příklad, kdyby někdo sněd, já nevím, denně třeba já nevím, teď ho neplácnu, možná to bude znít blbě, ale kdyby denně snět někdo 3 kg masa, jo, nějakýho smaženýho, jo, tohle, no tak je to třeba škodlivý na organismus. A když si denně někdo dá normálně k obědu plátek masa, jo, normálně na voleji, jo, usmaženýho, no tak to škodlivý není, naopak, člověk si pochutná, má něco dobrýho, jo, navíc po mase je síla, jo, hlavně klapy, jo, ty síle, jo, když jedím maso, jo, a takový to tlustý, ten bůček, jo, a tohle, jo, tak naopak je to dobrý a takže tím chci jenom říct, abych to dlouho nerozmazával opět, jo, takže to víte, já jsem upovídaný, já jsem veselý člověk, takže když se rozpovídám, tak to je na hodinu. Ale ne, nebojte se, nebudu vás trápit, si dělám legraci, ale abych to nějak uzavřel, tak prostě neříkám úplně, abyste neposlouchali to, co říkají v rádiu, abyste řekli, když to přeženu, když to řeknu, abyste řekli, no, kecaj, kraviny, kašlu, a to mě nezajímá. To zas ne, jo, to nemyslím, jo. Samozřejmě vyslechněte si to, co říkají, jo. Samozřejmě to jsou odborníci, jo, takže ty by vám neradili něco špatného, to ne. Ale jako říkám jenom, že když třeba raději, že člověk by neměl jít příliš masný jídla, maso, jo, nebo tohle, tak myslím to tak, jo, aby to lidi nebrali doslova, aby nikdo třeba neřekl, je, on je raději, že to je škodlivý na zdraví tohle, no to v životě už si nedám ani kousíček masa, jo, to v životě nechci, jo. Tak to ne, samozřejmě, pokud člověk na to má chuť na maso, no tak ať si dá maso, jo, já jsem, znovu opakuju, jsem toho názoru, člověk by měl si dát, jo, ať je to pití nebo něco dobrýho k jídlu, tak by si člověk měl dát to, na co má chuť, jo, bez ohledu na to, jestli raději v rádiu to nebo to, jo. A ještě na závěr, jo, abych nezapomněl, málem bych zapomněl, pro mě je to celkem důležitý, co hlavně jsem vám chtěl říct. Nevím, jestli pro vás je to důležitý, tak důležitý to není, ale je to to hlavní, co jsem vám chtěl říct. Takhle, jeden takový příklad, jo. Opět to bylo v jižních Čechách, jo. Vy už to, co jste viděli moje předešlý videa, tak víte, že jsem bydlel v jižních Čechách, jo. Nějaký čas a byl jsem jednou v obchodě a právě to byla zrovna ta aféra, že všude v televizi a v rádích, jo, říkali, že lidi by, hlavně malí děti, jo, ale říkali celkově lidi, že by neměli pít příliš sladký limonády, jo, to zrovna byla ta aféra. A jednoho dne jsem šel do obchodu a tam byla maminka s malou holčičkou, jo, a ta holčička viděla limonádu, jo,
kolu viděla, jo, tak ta holčička říkala, je, mami, tady mají kolu, jo, kup mi kolu, prosím tě. A máma pomalu zprdla, jo, divný nevynadala, jo, to taky bylo celkem zarážející. Tak maminka holčičku, když to řeknu hloupě, zprdla trochu a řekla jí, ne, to ti kupovat nebudu, jo, víš, jak je to škodlivý, jo, tohle, no to ne, tam je hodně cukru, jo, tohle, to je moc sladký, jo, to ti kupovat nebudu, tohle, jestli chceš maximálně, ti koupím vodu perlivou, jo, tohle, a, ale žádný koli to ti kupovat nebudu, jo, to je moc sladký, tohle, no tak, to mě taky celkem zarazilo, jo, jsem si v duchu jako pro sebe říkal, ježiš, tak holka má chuť na kolu, no tak máma by jí mohla koupit kolu, jo, neříkám, aby ta holčička za jeden den vypila celý 2 litry tý koly, jo, to samozřejmě ne, ale když denně naleje třeba 2 nebo 3 skleničky tý koly, tý holčičce, jo, no, tak by se nic nestalo denně, jen tak 3 skleničky si dát. Samozřejmě, kdyby vypila celý 2 litry, no tak to není dobrý, to ne, jo, ale třeba za ten den 3 skleničky jen tak si dát na chuť kolu, no tak si myslím, že by to nebylo nějak škodlivý na zdraví, jo, takže jenom to bych vám chtěl říct, že to mě trochu zarazilo, ale tak abych to uzavřel, jo, tak bych chtěl říct, nevěřte příliš až moc přehnaně, jo, tomu, co říkají v televizi nebo v rádiu, jo, tak říjte se podle svýho, jo, to dejte si to, na co vy máte chuť, jo, tohle, a ne to, co říkají v televizi, protože to taky není dobrý, abych pravdu řekl, když budete mít chuť na řízek a já bych si dal šťavnatýho řízek, tohle, to vypadá dobře, to bych si dal, no jo, ale televize říkali, že to je škodlivý, jo. No to ne, to já radši nebudu tohle, no tak to samozřejmě taky není dobrý, tak když na to máte chuť, no tak si to prostě dejte a je to, no ale abych vás dlouho netrápil, prostě tak to uzavřem a jenom tohle jsem vám chtěl vzkázat, no. Jsem si vzpomněl ještě na takový téma, takže to bude asi tak všechno a budu se brzy těšit u dalšího zajímavého a napínavého videa. Mějte se hezky a brzy nashledanou.